napríklad, ktorý zúzer, že to celý štánat, ktorý si jednoducho odpichile a ešte všichni vždy je proto, že to nejedná o vztah pohodu. Ale je to výkon. To stroje v republice disponují výkonem 5,5 koně. Vytrhl si tři stojinky v koní. Ten vlastně 250, 30, 50, 50. Takže nejlepší pro to, že to nevydáno obsahem nebudu, ale konec. Tak Anička Jitková už tam je jak to chodí roč, ona dělá trošku problém, jak to startování. Ale vše se zvládlo, nová práce. Ale ještě potřebujeme jeden traktor, to odtáhnu hoci.